Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a tentokrát to bude slibovaný room tour u mě v bytě, ve sdíleném bytě a neukážu vám celý byt, ale ukážu vám, jak to vypadá v pokojíčku, nebo pokoji a my se jdeme kouknout. Mimochodem je trošku větší, než já mám jakoby u nás ve městě nebo u nás v domě. Takže, když se takhle jakoby dostaneme do mého pokoje, tak můžete vidět tuhle otřesnou hnědou skříň, kterou nemůžu vyhodit a musí tady prostě být, protože je to součást tohohle vybavení v tomhle pokoji. Můžu si semkať koupit další skříň, ale kam bych ji zase dala. Takže tady můžete vidět vypínače, tady tento nefunguje, nechápu, a tady tento funguje, kdyby něco, můžu si to tady jako zavřít, ještě jsem to nepoužívala, ale my se jdeme kouknout do mé skříně. Než vám ale ukážu, co mám v této skříni, tak za ní má tady schovaný tento balíš sušáček, zase to nemůžu vyslovit jako v tom vlogu s IKEA, takže tohle je fakt dobrý pomocník, takže kdybyste náhodou jako chtěli takový sušáček, tak se běžte do IKEA. Tady jinak jenom nahoře mám umělé kvítko, aby to tady vypadalo víc jako zeleněji, ještě když jsem tady žádný kvítko neměla. A chtěla jsem to udělat tak jako autentický, protože určitě nikdo nechce vidět, jak tady mám úplně největší jakoby pořádek. Takže tady můžete vidět můj nepořádek, tady dole mám jako různé věci, třeba tady mám schovaný toaleťáky. No a kdyby chtěl někdo u mě přespat, tak tady mám náhradní navkovací matraci, no a taky náhradní deku. A tady mám své oblečení a jak už říkám, tak polovinu věcí mám prostě už doma, protože je distanční výuka. No tady mám věci na odložení, většinou si tady dávám kabáty, bundy. No a tady mám další můj věšáček s oblečením, takže jako ještě, že ho tady mám, jinak se mi to tam všechno nevlezlo. Větrák, když bylo teplo, tak jsem potřebovala. Přesouváme se k mýmu botníku, kterým skoro všechno mám z IKEA, takže se ani nemusíte ptát. Tady mám prostě, tak půlku mých bot. No, tady je odhozená školní kabelka. Když už jsem si koupila normální tašku do školy, tak zavřela školy, takže super. Tohle zrcadlo už prostě můžete znát z mých videí. Mimochodem táhla jsem ho až do posledního patra, takže super. Potom tuto stoličku taky můžete znát, ta je z Pepka, myslím si, a stála tak 300 korun nebo tak nějak a je prostě skvělá. Zatím jsem úplně na ní neseděla, ale dekorace je to jako fajn. Co bych to byla já, kdybych tady neměla další svůj věšák, takže tento mám normálně koupený taky z IKEA a prostě věšáky musí mít každá holka. A tady vzadu mám prostě ledvinky, kabelky, no aby to prostě nešlo vidět, tak to mám tady hezky za zrcadlem. My se pustíme do tohohle prostoru, kde mám zrcadlo, to už tady taky bylo, takže tady mám celkem dvě zrcadla. Tady mám svoji nástěnku, která jakoby ještě není hotová, ale vždycky, když je mi trošku smutno, tak se tady kouknu na svou rodinu a na kamarády, fakt ještě to nemám, takže pokud tam nejsi a jsi můj kamarád, tak se omlouvám, ale dodělávám to. No, tady mám stativ a nějaký jako pořadače na krámy a na různý věci, které chcete odložit, aby nebyly vidět. Takže jako můžete se kouknout, mám tam vždycky od všeho něco. No, mimochodem tohle je světlo na natáčení, kdyby to nikdo nepoznal. A kdo sleduje mé videa, tak určitě ví, že tato bosta byla tam, ten stůl byl tam, všechno to bylo prostě přehozený, tak jsem si to udělala podle svýho. Tady mám svoji krásnou postýlku. Je teda jednolůžková, s čím jsem měla trošičku na začátku problém, ale zvykla jsem si. Tady vidíte zase moji tu klapku, lapač snů, ten už taky znáte, Monsteru, prostě udělala jsem si to tak jako, abych to tady měla pěkný, skutulněný, no a samozřejmě zase fotečky. Na druhé straně tady byla ta postel a tady jsou mý stoly, které tady taky byly, tento hnědý bych taky oddělala, ale vlastně ono to tady celkem jako zapadá do takového toho starého stylu, takže jsem to tady prostě musela nechat. No, tohle je můj spíš takový jako pracovnější stolek, nebo prostě mám tady svoji kosmetiku, počítač, soda stream
a tak různě. Zase tady mám jako poličky, tady chybí teda ještě nějaká jako fotka a mám tady nějaký jako svý, nechtěla jsem říct medaile, ale jsou to poháry. Kytku jsem si taky koupila, tady je můj další stůl. Mám tady teda svůj krásný kávovar, takže když ke mně přijdete na návštěvu, tak vám dám kafe. Tady mám zase nějaké jako šanony, všude roušky, můj parfém, zase kvítečko, nějaké jako knížky a zase tady chybí fotka, takže to všechno musím doplnit. Tady mám vlastně, no nemám teďka učebnice, ale mívám tady učebnice. A poslední část tady tohohle pokoje je můj parapet. Tady se většinou maluju, mám tady mátu, kytky a zrcadlo a prostě tady si většinou vždycky dám židlu a maluju se vlastně, jako se dívám sem, že tady je přírodní světlo a tady si beru věci, prostě znáte to. Ale vždycky večer, když jdu třeba do postele, no chápete, znáte to, tak si vytáhnu tady tento můj mini stoleček, hezky si lehnu, dám si ho do postele nebo si ho dám prostě semkať. Tady mám třeba nějaké jako brambulky, chipsy, a to jsem vlastně teďka řekla, nějaký pití dobrý, no a je to prostě fajn a taky to mám z IKEA. Přemýšlím, co jsem vám ještě tak nějak jako neukázala, bez tak, až to budu stříhat, tak se na něco vzpomenu, ale doufám, že se vám tohle video líbilo, že jste trošičku poznali, kde teďka současně bydlím, žiju, no a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Takže no, jo. Jakože... Že takhle, prostě jak budu mluvit, tak takhle budeš chodit. Jo. Jo.